Přátelé, odpojte se. Ano, odpojte se a bude lépe. Odpojte se a věci možná půjdou lépe, než jste si mysleli. V programu Život na pravé straně jsme si říkali jednu záležitost. Váš život, vaše podnikání a vaše peníze se vyvíjejí tím směrem, kterým přemýšlíte. Kam zaměřujete pozornost, tam to roste. Problém je, když žijeme v hektické době, plné čísel, informací, podnikání, televize, zpráv, pořád něco řešíme. A teď je jedno, jestli na levé nebo na pravé straně cashflow kvadrantu. A pro sama řešení a pro samé věci, které jsou v podstatě nepodstatné, nám utíká to hlavní. Podstata, esence, peníze, čas, svoboda. To jsou tři věci, o kterých vy víte, že spolu těsně souvisejí. Na to, abychom vydělali peníze, musíme být na té správné straně cashflow kvadrantu. Vy víte, že na té levé straně je to prostě těžké a že na levé straně nemůžete využívat naše známá tajemství z pravé strany. Na druhé straně, když jste na pravé straně cashflow kvadrantu, tak ta tajemství máte k dispozici. Ale i tady jsme prostě neukáznění a často zabředneme do nejrůznějších provozních povinností a řešíme spoustu věcí, které řešit nemusíme. My jsme si říkali, že na levé straně cashflow kvadrantu se vydělávají peníze tím, že lidé prodávají svůj čas a potenciál. To jest, do jisté míry se nemůžou jen tak odpojit, nadělit si třeba mých 21 dnů nepodmíněně, které jsem se nadělil tím, že jsem na ostrově Mauritius na 21 dní. Prostě buď na to nemají peníze, nebo nedostanou dovolenou, nebo mají spoustu jiných povinností. A neustále sledují, jak by se měli líp, nebo neustále sledují, co se kolem jich děje. Takže v tom čase, který mají, místo, aby se věnovali sami sobě, svému rozvoji, studiu a užitečným věcem, tak sledují zprávy, chodí na drby, řeší spoustu zbytečností, které nesouvisí ani s jejich životem, ani s jejich penězi. Na pravé straně cashflow kvadrantu se odpojuje líp. Máte-li peníze, máte-li kontrolu nad svým časem a nad svou svobodou, věci se můžou pohnout dopředu tím, že si prostě uděláte prostor pro přemýšlení. Tady mě zaráží jedna věc a je to zkušenost moje osobní a je to zkušenost, bych řekl, celé řady dalších podnikatelů. My víme, že na pravé straně cashflow kvadrantu se peníze vydělávají procesem přemýšlení. Přemýšlet o věcech znamená mít vizi, sny, myšlenky a tím naším procesem, který znáte možná z kurzu, kde jsou moje peníze, monetizovat a v podstatě realizovat v podnikatelské procesy. Na jedné straně jsme my a naše hlava, a na druhé straně jsou naši klienti, zákazníci a my víme, že celý biznis je v podstatě o tom, abychom propojili svoji hlavu s myslí našich klientů. No jasně, ale celá řada podnikatelů uvízne v tom provozu. Takže podnikatel, který vytváří peníze tím, že přemýšlí o biznise, že vytváří hodnoty, najednou má na tyto záležitosti prokletě málo času, věnuje se provozu, pracuje, předstírá, že podniká. Samozřejmě, že peníze se vydělávají výhradně procesem myšlení. To znamená, podnikatel musí mít tu invenci, tvůrčí schopnost, vymýšlet, komunikovat s trhem, identifikovat, co si klienti a zákazníci přejí a prostě jim to dodat a zařídit. Jasně, v tom stresu nikdy nemáme na ten proces přemýšlení příliš mnoho času. Takže jedna z možných variant je prostě se odpojit od všeho, co nás zdržuje, od všeho, co nám činí život komplikovaným a jednoduše se odpojit, vypnout. Jsou různé možnosti někam se zbalit, odjet na hory, na opuštěný ostrov nebo na takový ostrov, na kterém jsem já, kde to mám i s plným servisem a přesto se můžu věnovat výhradně sám sobě, relaxu, odpočinku a samozřejmě kreativní práci. Myslím si, že v případě takového odpojení je člověk schopen vymyslet podstatně více věcí a zrealizovat podstatně více nápadů, myšlenek, dát je na papír, dát je do nějakého konceptu, do nějaké formy, ze které potom vyleze to, čemu říkáme business. Přátelé, to je všechno o odpojení. Já vám doporučuji, pokud můžete, odpojte se. Alespoň na chvíli, na den, na dva, na týden, klidně na těch 21 dní, ale nepřehánějte to. Odpojení další 3 měsíce
nebo 6 měsíců může paradoxně věci uškodit. Sám jsem si to vyzkoušel na vlastní kůži, když jsem se takto odpojil dvakrát téměř na celý rok. Je tady jeden problém. Když se znovu chcete zařadit do toho myšlenkového proudu a řešit ty biznisové záležitosti, tak jednoduše ten mozek trošku zleniví. Takže všechno je třeba dělat v nějakých proporcích. Přátelé, odpojení znamená to, že některé věci můžete udělat hned, dneska, odpojte se od denního tisku, odpojte se od blbostí, které čtete v novinách, odpojte se od rušivých zpráv, odpojte se od kolegů, kteří nemají na starosti nic než drby, kecání, plkání, odpojte se od lidí, kteří vás zdržují na vaší cestě, odpojte se od všeho neproduktivního. Zapojte naše známé pravidlo 80/20 a věnujte se 20% věcí, které vytvářejí 80% hodnoty vašeho života, vašeho podnikání i toho, co je esenci vašeho biznisu. A jenom podotýkám na závěr ještě jednou, vím, že to odpojení na levé straně je ukrutně těžké. Vím, že to odpojení i na té pravé straně kyšlo kvadrantu bývá někdy těžké, ale nezbývá než říct, prostě to udělejte. Udělejte to a zjistíte, že děláte pro sebe, pro svůj biznis, pro své klienty, ale i pro své blízké to nejlepší, co můžete v danou chvíli třeba udělat. Přátelé, to bylo všechno dnes o propojení. Mějte se krásně, přeji vám krásný den a zase někdy brzy na viděnou. Tady Jirka Mazur, Mauritius. Pozdravuju z léta do zimy.